Já jsem Kekel, tohle je můj sklep a dneska tu máme zase něco z povinné čerby. Pravda, pro vás to není zas tak úplně povinná čerba, jako spíš povinná slyžba. Ale ne od slova slízat, ale slyšet s tvrdým i, podle vzoru kýbl, chápete? No a dneska jsem vybral příběh, který se jmenuje Odpolední návštěva. Spadá taktéž do cyklu příběhů z balkónu. A je to taková kratší vzpomínka na jedno podzimní odpoledne. Tak pojďme na to. Tak. Odpolední návštěva. Opět jsem stál na balkóně. Bylo zase o nějaký čas později a i počasí se trochu změnilo, jak káže nikdy nekončící koloběh ročních období. Foukal středně silný vítr a já jsem foukal s ním. Ve vzdušných vírech se mezi domy točilo barevné listí. Koukal jsem, které nové baráky se postavily a které staré si zase sedly. Moc toho nebylo. Líbilo se mi, jak si listí poletuje pod zimem a nechává se unášet z místa na místo, sem a tam. Taky jsem dostal chuť stát se poletujícím. Přelezl jsem zábradlí a počkal, až se jeden z těch vírů přesune blíže ke mně. Byla to chvilička. Roztáhl jsem své paraple jako pantau. Nastoupil do větrného dopravního prostředku a také se nechal unášet neznámo kam. Znesl jsem se o několik pater výš a pak mě vítr zanesl na terasu k sousedům z pátého podlaží, kteří si zrovna grilovali chobotničky z druhého patra. Seděli na balkoně a trochu se divili. Já dělal jakoby nic a nečekaný vstup jsem se rozhodl přijít taktním mlčením, jako při drobném jídelním foupa. Minutu ticha narušovalo jen škvařivé bublání, to prosebné volání grilovaných hlavonožců. Vůně mrtvých plodů moře nás zvala ke stolu a tak jsme společně usedli, otevřeli láhev dobrého vína a pojedli té lahodné krmě. Padlo několik dobrých vtipů a několik dalších lahví. Pak už ale přišel čas a já zase nastoupil na větrné lože a nechal se zanést zpět domů, kde jsem se konečně mohl podrbat na zadku, což mi u sousedů nedovolovaly základní zásady etikety. Tak, příběh je u konce. Nejmek ve vás, ale ve mně zůstává ta příjemně vláčná atmosféra toho podzimního odpoledne. A na patro se mi vrací ta neopakovatelná chuť modrého a zelené. No, musím říct, že už začínám slinit. Tak zase příště.